Zdravím, dámy a pánové. Tak jsme tady, dorazili jsme na místo opravy. Takže jdeme na to. Oprava. Servisní nástavba Tatra. Ne, potřebujeme opravit tohohle. Takže jo, ten má všechno. A momentálně opět cesta k servisnímu středisku. No, nedá se nic dělat. Tak ho tam zkusíme dostat. A nevím, co se s tadyma to dostanu já. No, zapomněl jsem zapnout. Zapomněl jsem zapnout tu AVDčko, ale už to pojede. Tak, čistě teoreticky, ale jo, myslím si, že bych se mohl vyjet, že by to mohlo dosáhnout. Takže odpojit. Připojit. No, půjdeme to odzkoušet teda. Dvě takové hezké hopskulky za sebou, to bude fajn. Tak, pojďme. Trošku si ho dotáhnu, co to půjde. Tak a myslím si, že můžeme jet. Opatrně. Kamaráde, neblbni. No, kama pojedem? Kama pojedem? No, zřejmě tam, kama jsme dojeli. Asi není extra co vymýšlet. Takže to zkusíme přece jenom vzít tady na prostě a hotovo. Tak. Já mu zapnu motor. Absolutně nevím, jestli má naftu, ale měl by umět. Přece jsme ho tam dávali s Tatarinem. Takže to by mělo být snad v pořádku. Když ho po cestě neutopím, bude to jedině dobré. Vidím, že už něco málo dostal. Na poškození. No a můžeme teda pomalinky frčet. Já doufám, že to bude všecko v pořádku, ta cesta, že se nikde nepřekotím já. Tak, zastav. Já se ještě podívám, zda by... Ale ne, toto asi nemá smysl, prostě povalíme tady má hotovo. Že bych si to tady zkrátil, ale jak vidím, tak to zkrácení teda zrovna dvakrát není, takže... Na to kašlat, prostě valíme tady má hotovo. Přemýšlám, že bych to tady vzal, ale zase s druhou stranou. Tam jak jsme jeli s... S Tatarinem. No, tady vidím, že máme ale problém. Tohle asi nezvládnu. To je ale jediná cesta, takže... Takže to se nedá nic dělat. Budeme tady na tom muset projet. Já doufám, že mě pomůže hodně. Se teda malinko přetopíme asi všichni. Jo, hlavně je tam šutr. Takže pojď. Žádné zastavování. No, malinko to schytal, ale... Nebude to snad nic strašného. To zkusím teda vzít. Tady má. V pohodě. Na strom jsme se nechytli. Co víc si přát. No, zkusím tady vzít přes tu vesnicu teda, ale...
pravdu řekl, docela se bojím, tady jsou docela strašně velké ty džuzny s tím vodou. Tady jsem tehdy aj Tatarina trošičku potopil, takže snad to bude v pohodě. Budeme to muset nějak vyšpekulovat a jet tady co nejvíc krajem. Tak, pojď až za mě. A jdeme to vyzkoušet. Co se tady probrodíme, aspoň trošku mě pomůže, takže já si myslím, že by zase mohlo být docela v pohodě. No tady po tém blocku je to sice na nic, ale furt si myslím, že může být i hůř. Ale jo, to zvládnu, vidím, že to hezky valí. Vidím, že to hezky valí. Když pojedeme tak nějak po tom okraji co nejvíc, tak by to mohlo být snad v pohodě. Tak, tady to jak vypadá. Tam nejedem, tady bychom se tady měli držet někama tadyma. A tady už to potom bude v pohodě. Takže já to přece jenom zkusím vzít asi tady přes to největší blato. Nevím, zda je to dobrý nápad, ale nedá se jí zdat. Pojď, to zvládneš. Nebo taky ne. Dobře, tohle byla možná trošičku chybička. Ale i tak si myslím, že to zvládneme. Tak, připni ho. To jede, celá to jde. Budu hlavně kontrolovat pařezy a jinčí tyhle věci. Tak bych se tady právě zrovna s tu Tatřičku namlátil moc. Tady se snad nezadrhám, to bude snad v pohodě. Tady už to je v klidu. Tak, zastav zas. Se musím podívat, kde to teda vlastně jsou. No a tady teda pojedeme asi někam a tady má. Takže to je kudy tudy. Jo, tady mám někde špatné ukazatele. Je to v pořádku, takže můžeme jet. Pojďme na to, jsem zase měl kam zajet. Nevadí, vytáhneme si jeho. Vytáhneme se první. Pojď. Jí, opatrně, šikovný. Akorát jsem si teďkom jaksi moc odjel. To jsem ani nechtěl. Tak, stačí to nebo ne? Stačí to. Tak, pojďme teda. Trošku mi pomůžem. Dobrý. Polinku bude zase za náma. A budeme hlavně na tom servisním středisku. Asi jedí vůle. Ale přes ty stromy trošku opatrnějiš teda, ale. Dobrý. No, paráda. Tady už jsme v podstatě u té zatáčky, takže tady už se to jenom potom švihneme nahoru a budeme zase hezky v domluvě našem tady.
našem servisu. Taky ho mohli kurně ale hodit do prostředka mapy, ale takhle na kraj. Teď to mám všedy docela blízko. Tak, je to v pohodě. Hlavně opatrně. Lidi. Blbni. No, tady by to mělo být snad v pořádku a dotáhneme si ho na vrch. Docela mě tady láká ta splnění, stále to splnění toho cementu. Což bychom asi teda nejspíš mohli aj zkusit. Já jsem minule tankoval v cisterně, zbytečně tady tankovat jde. Mně to hned tak nedošlo, jak pořád skáču tam a zpátky, tak už nevím, kde mám co. Výborně, takže velký nomád, úkol splněný. Tím pádem nové auto nemáme. Ale nevadí. No a naskočil nám tady úkol, aby jsme spravili zase tady tohohle. Zika. Takže jo, jak je na tom? 550 bych chtěl. Nějakou tu naftu má. No, není to nic strašného. A asi by se tam dalo dostat i tady, ale asi bych to neměl riskovat. Nevím, vidíme. Takže jo, já si sem zajedu, dotankuju si. To jsem nechtěl. A C-čko, dotankovat. Tady jsme v pořádku, díl v pořádku. Takže no problém. Tak já to otočím a frčíme ještě teda na toho Zika. Tím pádem bychom tady už snad mohli mít opravené skoro všechny auta. Myslím, nám tam potom zbývá už jenom jeden scout. Dokonce možná jenom ta osmistovka. Myslím si teď jistý. To vyšla peš. Ale jo, tak pojď. Byly drahoty. No, opět, bude to na dvě cesty, bohužel. Teď to na jednu neopravím. Takže se tam stejně uvidíme dvakrát. Takže já vyrážím a jak budeme tam, tak se zase ozvu, jdeme na to. Tak jo, jsme tady. Jdeme na to, oprava. Servisní nadstavba. Opravit vše. A zahrádka. Opravit vše. Zahrádka už to nevzalo nic. Tím pádem nám zbývá akorát tankování. No, ale jo, to taky zvládnám. Ta třička má docela dost. Ze zahrádky pojď. Ale ne do Tatry. Výborně. Šťastný nálezce, výborně. Auták šlapé jako hodinky, určitě se nám bude hodit. Tak, tím pádem už máme akorát opravit tuzáka. Takže jim nám zbývá tuz. Na něho jsem tak nějak zapomněl. Na něho jsem tak nějak úplně zapomněl. Ale jo, to je jen z vody.
ale to už nebude snad tak strašná. Ten kus by měl být upravený, akorát mu chybí prostě ta nafta. Takže jo, bacha, stromy. Když říkám stromy, bacha. Jsem to břízku neviděl. No, tím pádem já zkusím, zda by se tady tohle šlo připojit. No, ale nešlo. Do toho nepřipojím tu malou cisterničku. Takže teďkom teda nevím, jak to pořeším. Opatrně. Tak, zastav. Tady má to už to vede na přímou cestu, takže to je v pořádku. Já se ještě podívám, co tady tohle bylo brzdí. Zavolo mě. Protože už si to moc nepamatuju. A to je závod. Mapování sesů. Všechna místa označená na mapě. Bod 1. No, tak se to zkusme, pojďme na to. Nevím, jestli to zajedu, ale třeba jo. Pojďme. Když se podaří, tak bych to zvládnout mohl. Akorát jsem se na to zase neměl brát patru, ale spíš nějakého pořádného jeepa s autonomním. Třeba to zvládneme i s tímhle. Zázrakem. Tak, brzdi. To švihneme teda důle. Tak, dobrý. Tak, tady máme první. Dobrá. Mapku. Tady máme druhý. Tyjo, to je docela rozlezlý závod. Jo, vyřešená. Teď to říkám, tohle autíčko na to moc není. Nevadí. Necháme ho tu spinkat, protože já ho budu potřebovat ještě. Vlastně nebudu. Tady už ne. Já se ještě podívám, zda tady byly nějaké opravy. Tady jsou ty cimenty, ztráty a nálezy. A tady máme tataráčka. Tím pádem máme hotovo. Takže. Vidíme si ještě úkola teda. Mapování sasu, zrušit závod, na to kašlu. To už asi zřejmě nestihnu, ale s tatarinem by to mohla být sranda. Vyzkoušíme to pak s tataráčkem. Takže tebe hodíme do garáže už. A tak nějak přemýšlím, že bychom si ho mohli malinko předělat. A to na tady tohle palivová nádrž 900 litrů. Tohle je na nic. Tady tu servisku odmontujem. Za 3,8 to prodávat nebudu. Tohle dokoupím. A nebo to prodám. Tohle tam teda nechám. A naviják, pneu. Tady máme offroady.
No tak tohle v žádném případě. No to necháme tak. Nějaký lepší motor měl bys. A tady tenhle, ale má horší horší spotřebu a vyšší odolnost. Ale je to S+. A to nechám tak, to nemá asi moc smysl. A fuel. To jsou strašné barvy. Dejme mu tu červenou, třeba zase chvilku pro změnu opustit garáž. Výborně. Takže z něho máme malého fueláčka. A potom si tam s ním teda skočíme to, zase zpátky. Já se tam zřejmě asi dotankuju toho Tatarina, ale... Nyní bych to viděl tak, že už bychom se mohli zase pomalinky vrhnout i na nějaké ty úkoly. Jakože úkoly s vozením, takže... Takže bych to viděl tak, že se zase malinko na co málo poplní. A možná bych to viděl právě zrovna tak, že bych si tam vzal toho Stepa. A skočím s ním ještě do garáže, jelikož jsme u garáže. Přizpůsobit nástavba. Hodil bych mu asi nejspíš jednu bočnicu. K té bočnici zvládne aj vzít přívěs. Aspoň doufám. Měl by. Celé určitě by měl, protože je krátký. No a viděl bych to tak, že bychom si s ním skočili teda zpátky zase na tu trhlinu. A... Zpátky na tu trhlinu a já bych si tam spoplnil alespoň ty... Alespoň ty úkoly s tím... Změnit auto ještě. A s tím cementem, což mě teda fakt docela láká. Takže uvidíme, zda to bude dobrá volba. A Včko, vyměnit auto. Zpátky si připneme pecka. Můžeme jet. Takže jo, já si ho tam asi odvezu. O naftu se nemusím starat, to mám tím pádem alespoň u sebe a mohli bychom si tam splnit teda ty cementy. Já bych si to tam odjezdil tady s tím Stepem, ať si ho vyzkoušíme. Když už mám na něm takový krásný nástřik, takový krásný airbrush, tak bychom si ho aspoň mohli fakt projet. Protože tohle auto se mi docela líbí. Špatné určitě nebude. Nějaké ty uchůzky, projížďky. No a snad to bude v pohodě i s tím vozením toho nákladu. Asi bude mít tu správnou silu a doufám, že jo. Takže jo, já si myslím, že další úkol je jasný. No a já se tam teda nějakým způsobem pomalinky přemístím. Takže jdeme na to.
Jo, dámy a pánové, já si myslím, že máme převezeno. No, stojím tady docela zajímavě, ale kašlu na to už. Tak, máme převezeno. Tím pádem, já si tady potom doskočím na čerpačku. S tady má potom určitě z cisterničku pojedeme zprovoznit. A Tatarina, který je někde tady. A jakmile zprovozníme Tataráčka, tak bychom si ze stepem skočili nabrat tíhle cement. Tím pádem bychom si tady nabrali potom. Ne, to bylo, kde to bylo? Tady je ta vesnice, ta je někde tady. Ani nevím. Prostě si potom skočíme někde nabrat ten cement a budeme pokračovat dál. No a ten závod bychom si taky mohli zkusit odjet, ale toho si potom vezmeme Tataráčka. Zcela určitě si vezmeme Tatarina. Takže jo, přátelé, dneska to bylo trošku zdlouhavější cestování. Jedno noční jsme si dali, příště už to bude zase ve světle, slibuju. A uvidíme se teda příště, takže vám moc děkuju, mějte se krásně a nazdar.